Ahoj, jmenuji se Ondřej Lang a u nás ve firmě teda mám na starosti marketing. A za celou firmu Rajekování jsem si pro vás připravil jednu báseň. Báseň se jmenuje Nuda. Co může být ještě nudnější než nákup kliky dveřní? Jeden nápad mám a taky ho prodávám. Zarážka, to je ta věc nudná. Manželku nepotěší, vás nenatchne, dítě si o ní palec nandá, a přesto život klikám prodlouží. O pár hodin, o pár dní, tam i o roky déle vydrží. Takových nudných věcí máme spoustu. Zavírače, panty či zámky. Nepotěšíme tím žádné mamky. A tak básně nudou skládáme, hezké Vánoce posíláme. Mějte šťastné Vánoce, velkou kliku i v novém roce, spoustu šťastných okamžiků, ať zvládnete vše v suchém triku. Za Rajekování přeju pěkné Vánoce.